první den stvořil Bůh nebe i zem. Avšak zem zdála se mu prostá a tma se vznášela nad ní. Proto stvořil světlo. Světlo pojmenoval dnem a tmu nocí. Druhý den Bůh přikázal, buď obloha uprostřed vod. A toto Bůh pojmenoval oblohou a nebem. Třetí den Bůh stvořil zemi, trávu, byliny a stromy. Čtvrtý den stvořil Bůh dvě světla. Jedno pro den, slunce, a druhé pro noc, měsíc. Pátý den stvořil Bůh zvířat, ve vodě ryby a ve vzduchu ptactvo. Šestý den stvořil Bůh ostatní zvěř a stvořil také ženu a muže. Přikázal jim, rozmnožujte se. Sedmý den Bůh pohlédnul na svět a pochválil se, jak se mu dílo povedlo. Sedmý den spočívá v tom, že Bůh odpočíval a chválil si svou práci. Proto se sedmý den nepracuje a má se. Konečně ona, kost z mých kostí, tělo z mého těla. Bude se nazývat manželka, neboť je stvořena z žebra manžela. Evo, pojď za mnou. Pojď sem, Evo. Adame. Evo. Barokní divadlo, taková kravina.
každého stromu v zahradě můžeš svobodně jíst, kromě stromu poznání dobra i zla. Z toho nejes, neboť jistě zemřeš. Vaše smysly poznáte dobro i zlo. Budete jako Bůh. Zkus to. Uvidíš. Adame, pojď sem a pohled. Voláš mě, že brumuje. Jsem jedl. Co jsi to udělala? Had mě posedl. A tak jsem taky jedla. O, nekonečného štěstí jste si nevážili. Nebeskými radovánkami opovrhli. Poznáte nyní strastí pozemský. Nezdarova příkoří vrchovatě. Budiš vám psáno. S mečem plameným vás vyháním, tak padejte! Budiš hudba! Zráje, my vyhnaný zráje, kde není už místa, prej něco se chystá. Zráje namískaných lesů, jde zpátky do lesů za nějaký čas. Vlak nám včera ujel ze stanice do nebes. Málo si se snažil, málo šel si do sebe. Jel si vlastní cestou a co se nikdo nenosí. I pes, který chce přízeň, musí někdy žádat a poprosit. Zráje, vyvyhnaný zráje, není už místa, kde něco se chystá. Zráje, na vyskaných lesů, kde vyskáří. Nebudu se na to dívat. Hovada. Nuly.
Děkuju.